Otevřu, he? Když je slovem i takový čeče, může jim být i cia. Cia, no jasně. Ne. Dobrý den, prodávám sušenky klubu Slunečnic. Přejete si? Jo, ovšem, že jo. Když si koupíte troje, dostanu jedny samolepky. No jo, a co by ne? Když koupíte 10, dostanu medvídka. Jo, klidně, je to pro dobrou věc. Když prodám 100 krabic, tak dostanu televizi. Páni, já bych si přála televizi. Koukala bych na vzdělávací programy. Víš, tolik hotovosti u sebe nemám. Bereš kartu? Halo, pojďte sem, ten chlapek má kartu. Pomoc. Tady je karta, no tak, netlačte se, udusíte mě, mám jenom 2 ruce. Ahoj, užívám sušenky klubu Slunečnic pro svý oblíbený jídlo. Hele, tuňák a la sushi. Co je to? No, kousek tuňáka a hrst sušenek. Tak, došlo mlíko. Dobrý den, pane. No, slečna Slunečnice. Zrovna jsem dojet poslední z vašich sušenek. Znáte, to je pro vás. Já totiž díky vám vyhrála zájezd na Havaj. Jo, na Kůďáka se můžeš vždycky spolehnout. Já vím, a proto tu mám nejnovější nabídku. To je oříškový. Když koupíte 3, tak dostanu penál. A když 10, tak dostanu panenku. Při 100 krabic dostanu... Radši zadrž. Podívej se, víš co? Nebudeme chodit kolem horký kaše. Halo, Slunečnice, Kouďák má Visa kartu.